Sír. Sír. Kauci mají tam požaduje 3 Co to fotím? Natáčí. se na mateřské škole. Aha. Mati, jak se jmenuješ? Mati, jak se jmenuješ? Jo. A na tu kauci... Jak se jmenuje ona? Jak se jmenuje? Bája. Jak... Máma. A ty? A já? Ne? Dejte vědět, jo, když tak prostě na ta kauce je dobré si třeba někde počít od rodičů, nebo tak, to je důležité, protože mají to má garantováno, že opravdu jste se solidní a... No zvedej se. Zvedni se. Zvedni se.